Je posledního dubna a to znamená jen jediné. Opět po roce tu máme pálení čarodějnic v Havlovicích. Úterý 30. dubna 2019 se v Havlovicích konalo pálení čarodějnic. Je to lidový zvyk spojený s pálením ohňů a vírou v čarodějnice. Dnešní podoba pálení čarodějnic je však podstatně odlišná od té z předešlých dob. V Havlovicích se například konal, jako již každoročně, program především pro malé děti. Trasa začínala u trafostanice a pokračovalo se směrem dolů ke hřišti. Po cestě se plnily nejrůznější úkoly, jako například skákání v pytli, namotávání hadů, strefování se do čarodějnice a mnoho dalšího. Letošní trasa byla jiná než loňská, byla hezká, zajímavá a hlavně nám přálo počasí, to bylo nejdůležitější. Cestou byly připraveny zastávky, kde měly děti různé soutěže, úkoly. Letošní účast byla bohatá, sešlo se hodně rodičů, hodně dětí, byla opravdu velká skupina. Dnešek byl zakončen vatrou, která nám zase hodně začoudila, ale pak jsme se všichni pěkně ohřáli, opekli jsme si buřty. A jaká už je tradice? Na poslední duben se pálí čarodějnice. Za Havlovickým hřištěm vyrostla obrovská vatra, o kterou se museli postarat dobrovolní hasiči. Můj úkol je dneska schazovat tamhle ty klacky, to je tak asi jediný úkol. A šlo všechno podle plánu? No zatím začínáme, tak ještě uvidím. Není žádnou novinkou, že tento den je určen především pro děti. A jak již bylo řečeno, Havlovičtí pro ně měli na tento den vymyšlený program. Co tě bavilo nejvíc? Asi skákání přes pytel. Jak jsme plnili úkoly. Nejvíc mě bavilo, jak jsme běhali mezi košťaty. A mě nejvíc bavilo, jak jsme skákali v pytlích. A jak by podle tebe měla vypadat čarodějnice? Má pavouka a koště a klobou. Je velká. Nějak, že by měla mít velký nos a klobouk. Měla by mít takový zrzavý vlasy a hlavně na nose by měla být velkou bradavici. Moje by měla být černý vlasy, brásky a na nose taky bradavici. A havlovické čarodějnici už je konec. Z Havlovic pro televizi JS Kamila Gočtajnová.